Františkovi Barčárovi, teda B, a posílejte na číslo 906 0613. To byla Tereza Mazáková. A co nás čeká dál? No, horí, samozrejme, vyvrcholenie komplet celého dnešného večera, okrem iného, priatelia, prosím vás, posielajte sa môžete vyhrať automobil Ford. A aby som bol úplne konkrétny, keď sa Zorka pýtala, čo nás čaká, tak tu budeme mať Maria Bendika, a.k.a. bilionér, alebo miliardára, Natálka sa nám trošku poblázni, pretože zaspieva Crazy, a Adam Kukačka, Johnny B. Good, rock'n'rollová klasika, na to sa môžete tešiť už o pár minút u nás, Superstar! Je dokonale chráněná a proto je vhodná jako první voda pro koně. Představ si, že každý může být pro tebe. První voda pro koně, to nejlepší z přírody pro tebe. Když potřebujete účinnou pomoc, užívejte Urinal Akut. Urinal Akut má nejvyšší koncentraci odpovídající 423 000 mg brucinek. Stačí pouze jedna tableta denně. Spokojenost s účinností produktu potvrzuje 99% žen. Nyní nové, na vaše krání větší zvýhodněné balení. Urinal Akut, více než brusinky. Paní, tak ještě bylo to?